Dámy a pánové, vážení diváci, rok se s rokem sešel a my se tak již v tradiční výbavě našich kol a vozíků vydáváme na další výlet. Pojďme se podívat na to, co se oproti tomu výletu k Dunaji z minulého roku, z minulého léta změnilo. Tři osoby, tři jízdní kola a dva vozíky. Vozíky, dobře. A potřebujete kdykoliv v zítřejším dnu se dostat do Navlčína. No, začneme u toho, že nejedeme tentokrát do Německa, ale zůstáváme v České republice. Konkrétně míříme na Moravu. Ale naopak zůstává, jak jsem zmiňoval, ta tradiční skvadra, jak zavazadel, tak cestujících. Plán nemáme skoro žádný. Uvidíme, kam nás kola zavezou. Já vás v současné chvíli vítám z paluby vlaku Eurocity 143 a míříme do Zábřehu na Moravě po trošku zrychleném nástupu na hlavní nádraží. Nicméně první přesun, Smíchov hlavní, už máme za sebou. Pojďme si shrnout první den, 7. červenec. Po vystoupení v Zábřeze nás čekalo ještě nějakých 6 kilometrů do Postřelmova. Města, které má sice jen necelé 3000 obyvatel, ale za to vlastní nádraží. Pokud zde někdy vystoupíte, mohu jen vřele doporučit restauraci Na špici. Zítra pokračujeme dál. Druhý den nás čekala cesta z Postřelmova do Litovle se zajížďkou do Zábřehu. Necelých 50 kilometrů. Litovel, město čítající cirka 10 000 obyvatel, proslavil hlavně zdejší pivovar. Nás zaujmou hned tři vlaková nádraží, respektive zastávky. Litovel, Litovel předměstí a Litovel město. Na třetí zmiňované se právě nacházíme. Vlaková zastávka nedávno prošla modernizací. V místech po mé pravici se dříve nacházelo autobusové nádraží. Nicméně nyní autobusy a jejich stanoviště byly přesunuty k obchodnímu areálu. A tak jsme přišli o lukrativní přestup mezi vlakem a autobusem. Včera jsme si řekli, jak přišli litovelští o přestupní bod. Vy ale rozhodně nepřijdete o shrnutí dalšího dne. Dnes nás čekal výlet na zdejší dominantu, hrad Bouzov. A jak jsme tam jeli? Nejdříve lokálkou z Litovle předměstí na Mladeč. Tato lokálka má docela zajímavý charakter. Jezdí zde totiž pouze tři páry vlaků, a to pouze o víkendech. A ještě k tomu pouze v létě. Potom, co jsme na kolech dojeli pár kilometrů na Bouzov a prohlédli si, nás čekala cesta zpátky. Zastavili jsme se ještě na Mladečských jeskyních. Potom jsme na kolech dojeli zpět do Litovle. Na pár dní jsme zastavili v Olomouci a taky mou více než povinností vám představit zdejší dopravní podnik. Čítá 7 tramvajových a 24 autobusových linek. Za minulý rok přepravil 53 milionů cestujících. To je jen pár dat ze začátku. Co se týká samotných tramvají, mají to zde tramvajáci a tramvaječky celkem těžké. Vozovnu mají rozdělenou dokonce do dvou částí, na halu údržby a na odstavné koleje. Parou se s tím ale statečně.
Toto vše ještě přijíždějí sem po jedné koleji a tramvaje pak odstavují i samotné ulici. Aby toho nebylo málo, tak se jim zde ještě pletou auta. Jedno ze zajímavostí olomoucké dopravy je křížení kolejových vozidel. Mají ho tu hned několikrát. Když mluvím o křížení kolejových vozidel, mluvím konkrétně o křižovatce vlak, tramvaj. Jednu takovou máme tady, u železniční zastávky Nová ulice. První den v Olomouci máme za sebou. Představili jsme si část zdejší veřejné hromadné dopravy. V Olomouci ale rozhodně nekončíme a pokračujeme dál v dalších dnech. Olomoucká veřejná doprava, to nejsou jenom tramvaje. Ty tvoří pouze jakýsi dominantní prvek. Navazují na ně autobusy. A to jak ty dopravního podniku, které vás dovezou po Olomouci a do blízkého okolí, tak i ty příměstské. S nimi dojedete například až do Jeseníka. Krásné propojení všech těchto tří typů nalezneme například zde, na olomouckém hlavním nádraží. Do tohoto propojení se díky tomu tedy zapojí i vlaky. Včera jsme si zase řekli něco z dopravního hlediska Olomouce a také jsme se vydali na jedno poutní místo, konkrétně Svatý Kopeček. Nachází se zhruba 8 km od Olomouce. Jestli si chcete máknout, můžete na něj jít pěšky nebo vyjet na kole. Jestli si chcete odpočinout, jezdí vám tam autobusová linka číslo 11 z hlavního nádraží. V středu 12. července jsme věnovali toulání se a kochání se po kulturních památkách Olomouce. Ať už to byla náměstí jako Horní, Dolní nebo Václavské, na kterém právě stojím, či kostely, například svatého Mořice, na jehož věž můžete bezplatně vystoupit a pokochat se po rozhledu na Olomouc, či například svatého Michala, anebo za mnou katedrála svatého Václava. Ta jména po Václavech zde nejsou úplně náhodná. Kousek ode mě, totiž 4. srpna roku 1306, skonal poslední přemyslovský panovník na českém trůně Václav III. Možná jste trochu překvapeni. Včera jsem vám popisoval některé památky Olomouce a dnes sedím ve vlaku. Nebojte se. Nepřeje nám zcela počasí a hlavně jsme dnes potřebovali dost velký úsek ujet. Tak si tím vlakem trochu pomůžeme. Konkrétně z Olomouce do Hulína. Odtud budeme na kolech zase pokračovat. Kam? Do Kroměříže. Z Hulína jsme pak do Kroměříže dojeli na kolech. Kroměříž je zároveň jediné město Zlínského kraje, které má nějaké památky na světovém dědictví UNESCO. Konkrétně zámek a zámecké zahrady. A také má skoro 30 000 obyvatel. No, a to už je pěkný počet na nějakou městskou hromadnou dopravu. Tu zajišťují kroměřížské technické služby a má konkrétně 8 autobusových linek. Naši cestu dne 14.7. jsme vedli z Kroměříže přes Otrokovice a Uherské hradiště do Velehradu. Toto místo vám doufám nemusím nějak déle představovat. Roku 873 sem přišli Cyril a Metoděj zvěstovat křesťanskou víru. Jedná se tedy o místo s velkým křesťanským kontextem. Naše pouť se pomalu ale jistě blíží ke konci. Nějaký čas ale máme. Poslední město, které si na našem výletě představíme, jsou Luhačovice. Město, které proslavili hlavně lázně se světoznámou minerální vodou pod názvem Vincentka. Na naší cestě už nás čeká jenom jeden krok. Zítřejší odjezd z tohoto nádraží do Prahy.
A to už je opravdu vše, co nabídne tato cesta. My za pár chvil dorazíme do Prahy a to už bude opravdu konec. Projeli jsme Moravu z Postřelmova přes Litovel, Olomouc, Kroměříž, Velehrad až do Luhačovic. Kromě dopravních zajímavostí jsme přinesli i pár kulturních. A tak doufám, že jsem vám rozšířil povědomí o Moravě. Mějte se hezky a cestujte.